Takhle? Napiš tam, ne, to vypadá, když si mrdám do ruky. No, to jsem to vymyslel. Přírodní maglajs. Chceš maglajs? Já už jsem zapomněl, jak se sem nastupuje. Jaký dlouhý kroky. Hlavně slabý ruce. Prostě mají, no? Ty kráva, já se neudržím ani na levý ruce. Ty vole, Radku, tak tohle nepůjde, musíme si rozbít držku. A vylez docela vysoko jako. Ty vole, jenže já nemám sílu v prstech. Tohle už bude slušnej pád, ty. Tak pořádně řvi. Ty jdeš prdel, ty. Nedělám. Prdel, počkej. Ne, jdi do jízlou, prosím tě. Dobrý, může. Ah!